Když jsem byla malá, tak jsme měli katalog Jigera v naší knihovně a já jsem se tam chodila tak jako tajně listovat těma temnýma obrázkama, takže mě to vrátilo do takového dětského strachu a napětí. Přijďte do Alšovyjho České galerie do 19. listopadu. Tahle ta příležitost vidět tolik děl tohoto umělce se možná nebude už opakovat, tak neváhejte a přijďte.